Tradice je třeba dodržovat a toho jsou si Hlohovčané dobře vědomi. Jedním z takovýchto zvyků bez pochyby jsou krojované hody. Jejich podoba se jemně odlišuje v každé vesnici dané moravské oblasti, avšak spojují je prvky pro hodové slavnosti typické. Máje je právě tím symbolem, který již do širokého okolí oznamuje, že se ve vesnici konají hody. Ční do výše, složená ze dvou nebo tří na sebe napojených kmenů. Zelený vršek, ozdobený pentlemi, měl údajně symbolizovat život. Zbytek kmenu je zbaven větví a kůry. Ručně se staví máje v čím dál méně vesnicích a tak není divu, že tato tradice přilákala v sobotní podvečer ke kulturnímu domu desítky diváků, kteří se zaujetím stavění máje sledovali. Máje se postupně zvedala do výše pod vedením Zdenka Doležela. To stavění trvá zhruba 3/4 hodiny, jo, podle toho, jak vlastně je ta máje dlouhá, kolik nás je, jaké jsou podmínky povětrnostní, jestli prší, neprší, podle toho. No. Celou přípravu má na starosti Hlohovecká chasa pod vedením stárků. Ti musí vybrat správný strom, což v Hlohovci už tradičně bývá borovice, odvést ho na plac ke kulturnímu domu a zbavit ho větví a kůry. Děvčata pak nazdobí zelený vrch mašlemi. Prva se jede do lesa, tam to obyčejně teda obstarají stárci, kteří si to sami vyberou, to nedělám já, kteří to dovezou sem na plac, před kulturák a očistějí od kůry, dají dohromady dva stromy většinou, někdy tři a čeká se na to, až dojdu chlapi a postavíme to. No. Jako první jdeme do lesa vybrat dva kusy stromu, z kterých vlastně složíme tu máji. Musíme vlastně podle spodku, zhodí se spodek a podle toho vybrat vlastně potom vršek, podle šířky, aby to sedělo. Vždycky je to z borovice. Listáč nikdo nemá. Jak je vysoká mája? Mája má 29 metrů 31 cm. V Hlohovci je zapotřebí zhruba 50 silných mužů, aby máji společně postavili. Ti se seskupí u 6 spěr, takzvaných šváblů, a na každý hlasitý pokyn Zdenka Doležela pozvednou máji zase o kousek výš. Koordinuju vlastně prácu 40 nebo 50 chlapům, který musí dělat zrovna to, co já chci, takže nějak tu máju si dáme na místo, jak potřebujeme, dáme šváble, no a zvedáme na vrch. Má je vlastně nachystaná, ostrouhaná, zrapantovaná, vlastně spojená dohromady. Přijdu chlapi z Lovca, to z dědiny Sejdemsa, stavíme ručně, takže je potřeba té lidské síly trochu a sejdeme se a složíme ruku k dílu každý a postavíme to. No. Každý dojde přiložit ruku k dílu, aby jsme tady mohli mít naše hody. Se stavěním máje je spojen i zvyk jejího nočního hlídání před muži ze sousedních vesnic, kteří se jí snaží porazit nebo odříznout její vrchol. Zkrátka provést takovou taškařici, na kterou by krojovaná chasa jen tak nezapomněla. I tuto tradici zde dodržují a o tom, že si Hlohovecká chasa máji ubránila, se můžete přesvědčit v naší další reportáži z krojovaných chodů.